Dámy a pánové, naším dalším hostem je Karel Cetl. Pan Karel Cetl, vaše občanské povolání? Občanské povolání je paleontologie. Paleontologie, čili věda o těch zvířatech. Věda o těch mrtvých zvířatech. O těch mrtvých zvířatech. Ale co je zajímavé, že vy jste vypracoval, my tady na to budeme mít ukázky, vlastně něco, co se teprve chystá, jak si na trh bych řekl, ale jmenuje se to pracovně nebo i definitivně Dinosutra? To už se jmenuje definitivně. To už Dinosutra. Je to vlastně jako Kamasutra, ale u dinosaurů. Jo, ano. A tady máš, Andrejko, vtip hned český. Takovej proti tomu De Gaulovi, to je úplná jako tohle. To děláte sám tohle, že jo? To dělám sám. Sám. Já bych sám to přečet. Jeden dinosaurus říká trochu nepohodlné, ano. A druhý říká jinak to nejde, helčo. Ano, přesně tak. A teď vážně, vy jste se zaobíral jaksi sexem dinosaurů? Nebo no tak, rozmnožováním dinosaurů? No to původně bylo tak, já vás ještě přeruším, já jsem vám přinesl tady krásný dáreček. Jo, to takže bych vám ho teď rád takhle předal. To se dá nosit teda ve Francii, jo. No, krásné, děkuju. Prosím. A původně to bylo vymyšlené tak, že za mnou přišla kolegyně Saša Hrncová z fakulty, která má popularizační projekt Přírodovědci a jejím úkolem je prostě popularizovat vědu, která se dělá na UKáčku na Univerzitě Karlově. Mezi náma stačí říkat na UKáčku. Jasně. Jsem hned doma, no. A chtěl jsem nějak spopularizovat zrovna paleontologii a jí napadlo, nebo ona s tím za mnou přišla, že já když teda dělám ty obratlovce fosilní, takže jestli bych se nechtěl pustit do něčeho, jako jak se dinosauři rozmnožovali. To je nápad dobrý na popularizaci. Ano. Proč se to téma všechny zajímá? Je to dost věc, která táhne. Ano. Takže tak ona se mě zeptala tak jako velice opatrně a já jsem tak jako okamžitě jsem souhlasil, taky protože ono šlo o to, jestli to od ní nebyl náznak něčemu jinému úplně. No, to vůbec ne. Ne. No kolik je? Já nevím, já jsem se jí na to neptal. Nevím. No a já jsem se toho chopil a teď začala vlastně celá ta práce s tím, jako zjišťovat vlastně, jestli už jak to někdo bylo? Jak to bylo, jestli už to někdo udělal přede mnou, nebo jestli opravdu jdeme do neprobádaných končin. Ono je to dneska těžký zjišťovat, jako člověk na dinosaura nepadne, jak je rok dlouhej, ne? No kor v Česku, jako tady bylo. V Česku? Byli vůbec v Česku byli dinosauři? Byli, určitě byli. No. Našla se z něj ale jenom takhle velká kost asi. A to je jako všechno. V podstatě nic víc. Myslím si, jak se ví, že z dinosaura ta kost? No, to poznáte podle těch anatomických rysů na té kosti. Ono to jde, určitě. Jo. Když máte jako dostatek zkušeností, tak to opravdu. Tak to poznáte. Hmm. Ne, to já tomu věřím, vědě já věřím. No a teďko ale řekněte mi, tak vy jste se pustil do tohletoho tématu, to znamená rozmnožování nebo sex dinosaurů, tam je řada takových zvláštních problematik, že jo, jsou obrovský, byly teda. No. Těžký. Kolik vážil dinosaurus průměru? No, průměrně to je dost těžký říct, ale okolo třeba 9 tun mohl vážit. Průměrně. Kdybychom to opravdu vzali. Průměrně, kolem 9 tun. Ano, ty maxi. Jako samec nebo samička? No, spíš ty samice. Oni samice byly u dinosaurů zřejmě větší než samce, takže spíš ty samice. Samice měla kolem 9 tun, čili sameček 8. Sameček 8. Může, no, o tu tunu ne, to už je moc. To je moc, tak 8,5 tuny, jo. Tak 8,5 ať nežeru, ale to znamená. A jak vy to víte, že 9, to je podle nějakých výpočtů? To se zase, jasně, jsou na to výpočty, je to taková jako speciální konce, rovnice na to existují a jo. Pak se dělají takové i testy, že se vytvoří model toho dinosaura. To máme tady se taky. Jasně, máme. To jste vytvořil vy, že jo? Ano. Já jsem vám to přines, to právě vzniklo. To vy děláte vlastníma rukama? No, jasně. To jste ale dobrý, hele. Jo, děkuju. Tohle je pro vás, toho vám tady nechám rovnou. To jste hodné. A tohle to jsou právě dinosauři, ty modílky, které jsem používal pro to, abych si nějak přiblížil aspoň tu představu o té dinosutře, jak to vypadalo vůbec, jak ty dinosauři opravdu to mohli dělat. A může si to ukázat? No to nemůže, abychom to rozbili. No můžete asi si to zkusit a zkusit si jako různý. Ono to je měkký, tak si
Já jsem, ono totiž, když máte před sebou tu kostru, nebo když máte nákrstí kostr, tak představit si vůbec, jak to, ta hmotnost toho zvířete, nebo jak bylo stavěný, je velmi složitý. Takže proto se dělají modely a vzhledem k tomu, že na tu dinostru sice nějaký čas byl, ale zas nebyl čas, abych si dělal třeba počítačový model, který by mi to mohl otestovat, tak jsem si to dělal z formely a normálně jste doma s nima trénoval. No, zkoušel jsem to, protože ona, ta formela jako vám to nějak jako vydefinuje, co si ne, s tím zvířetem můžete udělat a co ne. No, no a čili dejme tomu, tak můžete mě nějak tady názorně ukázat, k čemu jste dospěl nakonec, no, jak to teda asi probíhalo, nebo máte to už jako poznatek, nebo jste ve stádiu výzkumu? Tebou? Pořád, já jsem to udělal jako poznatek na tu dinosutru, ale pořád jakoby se to snažím rozšiřovat a budu to rozšiřovat tak nějak jako ve svém volném čase dál, protože no, dobře, to je zajímavý. No, a ten poznatek je, že to v podstatě dělali jako dnešní skot, to znamená všichni. Tak, no tak, ale to není převratný oběv. No. No ne, ale někdo to musel, někdo se do toho jako musel ponořit a musel no jako říct, jestli teďko opravdu neleželi na břiše, nebo jako, že by ležel dinosaurus na břiše? No, taky jsou takový teorie, jako. Taky spousta jako, lidí, že by si těch 9 tun lehlo takhle? Spousta lidí si myslí, že to tak je a spousta lidí, a proč on si nalehnul na záda? Ono, problém je v tom, že těch 9 by ho musel jeřáb zvednout, ne? No, za prvý by měl problém s vednutím a za druhý ta váha těch orgánů by začala tlačit na třeba plíce a mohlo by dojít k zadušení během toho. Oni měli plíce, jo? No samozřejmě, to byly v podstatě, jejich nejbližší příbuzní jsou dnešní krokodýly a ptáci, takže určitě plíce měli. Dokonce měli i vzdušné vaky, jak to tak vypadá. Měli i vzdušné vaky. Vzdušné vaky to jsou takové váčky, které pomáhají ptákům s dýcháním, ulehčují dýchání a prorůstají do kostí, takže ty kosti zároveň vystužují a zároveň vylehčují. Aha, ne, tak to je vidět, že vy tomu rozumíte, ale tak a teď mě ukažte, jako k čemu jste teda tak zhruba dospěl, nebo jak to teda probíhalo, protože je to vlastně unikátní, my jsme první pořad, který tuhle informaci přináší, ne? No úplně. Jsme tady měli posledně Google Glass a teď tohle. No, v téhletý formě tak rozsáhle jste první pořad. No, no. Čili pokud jde o rozmnožování dinosaurů, jako první tady ukážeme, jak to probíhalo, kdybyste byl tak hodnej. Pane Cetle, a předved lidem tu bombu, kterou jsme zjistili. Já se musím podívat, co je samec a co je samička. No, můžem. Já jsem to tady jako neobratně udělal stejně veliký, ale asi. Hele, co kdybychom se na tom domluvili až teď? No tak jo. Že tohle je samec. Tak jo, bude to samec, jo. Dobře. Takže v podstatě to vypadalo tak, že oni, on na ní, ona. Čekaj, to vidějí lidi, tak jo, nevíte. Jasně, já to také nastavím. Ta samice musela vytočit ten ocas, opravdu. No to je jasné. Je, tomu upadl. Mu vypadly plíce i s hlavou. No ale ono je to hned přilepený, že jo. Počkejte, tak to dáme také, tam vám nebude stačit stůl, ne? Vytočit, ta samice se musela sklonit co nejvíc a ten samec v podstatě jeho cílem bylo nasednout na ní a co nejblíže se přiblížit tím otvorem vylučovacím a rozmnožovacím té samice. Tak to nemusíte tak dopodrobno to všichni, jako. Jo, vy jste udělal, že se přičapnul tak jako ještě. No on se spíš spadnul, ona ta samice zřejmě u toho stála, takže přičapnutí pro ně bylo taky velmi nebezpečné, protože by se taky teoreticky mohli udusit, no, takže takhle nějak to prostě vypadlo. Jako ta příroda. Prosím vás, přinášíme jako první tuhle informaci. Jako první. Exkluzivně sex dinosaurů. Ono, to je vlastně jako hrozně nezajímavý, když jsem. Co takhle to vypadá? Musím říct, jako někde po veselce. Takový, no. Ta příroda vlastně nevymýšlí jakoby nic novýho, no. No ale počkejte, tímhle už jste si skoro jistý. No, víceméně jo. Jo. Ono totiž tamto. Jaký jsou důkazy pro to? Ty důkazy nejsou, ale vy, no musíte, tak vy musíte postupovat jakoby systematicky. Vy musíte si vzít tu kostru toho dinosaura, musíte vidět, do jaký míry, jaký ty části toho skeletu byly pohyblivý, kde byly jaký svaly. No, pohyblivý byly asi nohy, ne? No jo, ale já myslím třeba rozsah těch kloubů, kam až tu nohu mohli ohnout. A no, jak jste přišel na to, že ona mohla takhle uhnout tím ocasem, aby on mohl přistoupit? To zase poznáte, jakoby z té kostry za prvý, no. A za druhý musíte načíst prostě haldu článků o tom a ty studie o tom, který rozebírají. A je dostatek informací, že ona mohla uhnout takhle? Protože kdyby nemohla, tak celý to vaše učení je postavený na hlavu. No,
pak by byl tam je klíčový, že ona uhne ocasem. Jo, takhle jo, do strany oni tím ocasem hýbat mohli, tam spíš byl problém... To takhle musím ukázat. Tam spíš pak byl problém třeba v tom horizontálním pohybu toho ocasu, takže... Ale tenhle ten pohyb... Ona v podstatě to tělo natočila k tomu samci. No jenom. Veše, kam je nám, ne, když... A zpřístupnila mu vlastně tu kloaku, která sloužila k rozmnožování. To kloaku říkáte tak stydlivě, jako? No, tak kloaku. A kloaka je co? Kloaka... No... Představte si to jako dutinu v těle, kam ústí rozmnožovací a vylučovací soustava. Je to taková společná dutina pro vše vlastně. Tady to je kloaka ke kloace, je tady napsáno. Ale že to je dutina pro vše? Ano, jak pro rozmnožovací. Jako, že všichni si tam... Ústí tam trávicí soustava a rozmnožovací soustava. Rozumím. Do jedné dutiny. Rozumím. Zatímco... My máme různé kloaky. My nemáme kloaky, ale máme to víceméně odděleno. No máme oddělené kloaky, jakoby, ale no, jakoby oni... kloaky, jasně, jakoby kloaky. Měli jeden otvor na všechno. Ano. Což je daleko praktičtější. Určitě jo, určitě je to praktičtější. No aby se za rok nezjistilo, znáte to? Znám to, ano, znám to. Najde se dinosaurus, on bude mít přirození a jsme vyřízený s kloakou. To ne, pozor, on jakoby ten kopulační orgán mohl mít, ale zároveň mohl mít kloaku. Kopulační orgán není vázaný na kloaku. Co chtěl jako a podle toho, jak měl náladu, tak... Ne, on měl obojí, on měl kloaku i kopulační orgán, takhle. Počkejte, kloaku i kopulační orgán? Ano. Teď jsem se v tom ztratil malinko. Vy jste říkal, že kloaku má na všechno. Ano. To je pravda. No, to znamená, když má kloaku, tak kopulační orgán má vedle kloaky, když se mu nechce používat kloaka. Představte si to jako takový výběžek právě té kloaky a když dochází k tomu rozmnožování, tak ten kopulační orgán se u toho uplatňoval. Ale ne, že by s tím... No, zůstal jste vyset uprostřed teď. No, jasně. Ano, já vím, já to vím. A teď jsem vynervovaný, mě strašně zajímalo, jak to je. No ne, tak ten orgán se u toho uplatňoval, to věřím, když byl hned vedle, ale... On nebyl vedle, on byl v té kloace. V té kloace. A jenom, já to řeknu narovno a při vzrušení prostě ten kopulační orgán jakoby vylez ven a on ho používal. Takhle to mají... Jste z toho nějaký zdrcený nebo co? Ne, jako, já jsem ve skutečnosti jako hrozně stydlivý a tohle to téma... Ale pane Cetl, když jste tak stydlivý, proč dáte dinosutru? Co vás to popadlo, člověče? No ne, tak když na tom pracujete a děláte to, tak opravdu... No, že jste si vybral takovýhle ďábelský obor? Tak tohle se tam neřeší na paleontologii, na tohle by vám grant nikdo nedal, abyste to studovali, ale... Takže to byla taková jako výjimka, ale ne. A co ta kolegyně, s kterou jste začínali, ano. Už jste jí to řekl, ten objev? Ona v průběhu toho objevování nebo vytváření té dinosutry, tak samozřejmě ona v průběhu toho byla, já jsem byla, to... A viděla všechny ty skici. Pomohla jako... vám s figurkama? Ne, figurky jsem dělal sám. Sám. No a co, takže ty výsledky zná? Samozřejmě, ano. Jo, a co si o to myslí? Líbí se jí to, je to zábava, je to vtipný. A... Ona to nechala jako technicky na mě, z toho takového toho, jako... Já viděl, že se tohle stane. No, dobrý. Že to sklouzne přesně do tohohleto. Dobrý, ne. Jako tak, jste si zajel po vlastní skluzavce. Já vím. Za to si můžu sám. Ne, z takového toho jakoby vědeckého hlediska jsem prostě měl volnou ruku, abych o tom zjistil co nejvíce se dá. Ne, mě jenom zajímalo, jestli jste bádali společně, nebo... Ne, to byla už moje iniciativa toho. Vaše, a ona se přišla. Karel Cetl!
Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na Skanou. Buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a pokud se budete dívat, bude to hodně prima. Tohle mě nemůžete zkoušet. No. To jako když to je u plotu dva opřený. No, no to já vím. Musíte brát, že tady to je prostě nějaká formula, která se nám tady pod těma šílenýma světloma pomalu taje, jo? Takže na tom teď neuvidíme... Na tom teď neuvidíme vůbec nic. Naopak, konečně na to pořádně vidíte a... Tak podívejte, ano. Tohle můžeme vyloučit, tam jsou bodliny. Jasně, ze zhora jako to... Nepřichází v úvahu. Ne, taky ne. Příroda by jim nedala sem bodliny, kdyby on tam měl docházet. No přesně tak, no, správně. Příroda není blbá. Kolegyně by si jim neporadila? Ne, ta není paleontoložka. Ona není paleontoložka. Není paleontoložka. Vy se znáte jenom z Ukáčka, jo? My se známe z Ukáčka. A co ona dělá? Ona vede oddělení vnějších vztahů. Jo, ona vede... To snad není možný. Aha. No, každopádně jí ode mě moc pozdravuj. A budu. Já myslím, že no, já jsem tam možná skončil, ale dobrý.